Hodně jsem si to hlídala, protože jsem věděla, že nemusíme jít úplně naplno, ale jako jedete naplno, ale to vědomí máte takový, jako že úplně nemusíte, takže já si myslím, že jsem rozjížděla poměrně pomalu. A hlídala jsem si tu Káťu listopadovou, která je výborná pod vodou. Takže jsem ráda, že takhle skončilo, to je super, jako po dvou letech nejlepší. Škoda, že už teďka to nebylo pod 57, ale snad zítra.